toho skla tu nit a když ji vytáhnu, tak zjistíme, že černý sklo vlastně vůbec neexistuje. A to proto, že když se podíváte proti světlu, tak není černý, ale fialový. Oni neumějí vyrobit černý sklo. Tomuhle se říká špičkově fialová. Chcete si to půjčit hodně, ho nepálí, pomalu, opatrně, netahejte se o to. Prohlídněte si to proti světlu, ať vidíte tu špičkově fialovou. Uvidíte, tak si to to nevadí, že máš očky růze. Já chvíli mám častý vlastnosti. Můj bratr byl taky barvoslepý a řidičák mu dali. Já mu to tam udělal. No, tak semafor musíš poznat. Semafor to poznat. To zvládneš, vej. Ale vždycky jsme se hádali, co je oranžový a co je růžový. A mimochodem, tady to sklo, jak jsem si dělala teďka ty lístečky, tak je zrovna zajímavý pro ty lidi, když nás je takhle tady víc, tak se můžeme taky hádat, když budete mít zájem, no, jestli je to zelená nebo modrá. Zelená. Modrá. Zelená. Já ji vidím zeleně. Já ji vidím modrá. Možná by to bylo půl na půl a možná víc lidí vidí modře než zeleně tuhle barvu. No, jmenuje se aquamarine a tyhle ty aquamariny je modrý. Oni když vyrábějí to sklo, tak jim dávají jména těm barvám, jo? Tohle to je třeba křída. No, to není to křída, ale barva křída. Barva se jmenuje křída.